Já jsem to vlastně rozdělila tematicky na takový dva celky. Jeden se týká toho vlastně podpory vzniku nějakých komplexnějších studií té krajiny a druhé se potom týká těch samotných realizací. Ona ta situace u nás teďka momentálně je taková, že vlastně na ty realizace relativně je možné různé dotace získávat. Především výsadby už dneska jsou taková hodně rozšířená věc, kdy jednak je to podporováno z různých státních a evropských zdrojů, ale ta podpora už dneska je i z různých soukromých nadací. Ale pak je tady ta část, která se vlastně týká toho, když je potřeba nějakou tu komplexní studii zpracovat a ta zas tak vlastně u nás jako dobře podporovaná není. Proto mi přišlo dobré na začátek upozornit na jeden dotační titul, který teďka aktuálně je otevřený a který vlastně je administrován AOPK. Je to výzva v rámci programu POP 166 a 167. To jsou vlastně peníze, které byly alokovány z Národního plánu obnovy. Já nevím, jestli jste seznámeni s tímhletím vlastně dotačním, respektive s tímhletím finančním mechanismem Národní plán obnovy. Jsou to vlastně peníze určené evropským státům členským na oživení ekonomik po covidu. S tím, že ještě tam došlo vlastně, ten Národní plán obnovy má takové dvě vlny a ta druhá vlna potom ještě byla v reakci na vypuknutí konfliktu na Ukrajině. Jestli to přispělo k nastartování ekonomik, o tom asi si můžeme říct někdy jindy, ale v každém případě jsou to takzvané rychlé peníze, které prostě do těch členských států přišly a protože tam byl určitý požadavek a povinnost na to vlastně část těch financí alokovat do takzvaného zeleného pilíře, tak některé ty peníze se dostaly i do různých opatření environmentálních. Ať už tedy to byly opatření na mitigaci klimatické změny do energetiky, anebo právě potom víc tyhle ty vlastně biodiverzitní a přírodářské a s vodou spojené investice. Tím nám vznikl tenhle ten dotační titul, který se jmenuje Komplexní vodohospodářské studie. Ono je to vlastně teďka, ten dotační titul je otevřený teďka vlastně do konce listopadu, takže asi se ptáte, proč vám tady o tom vůbec povídám, ale já to říkám, protože ono se zřejmě ještě tenhle ten titul bude v příštím roce vypisovat. Takže pokud se tenhle ta výzva objeví zase, tak třeba, abyste věděli trošku vlastně, co to je a jakým způsobem s tím můžete případně nakládat. Dobré na tom je, že vlastně je to vlastně dotace, která je 100%, nevyžaduje žádné kofinancování. A protože vlastně v rámci těch závazků, které my jsme dali Evropské unii, za to, že jsme tyhle ty finance dostali, tak je vlastně splnění určitých milníků a cílů, které konkrétně v té oblasti vodohospodářské je, aby vlastně bylo do toho roku 2026 zpracováno 5000 kilometrů studií, nebo respektive studie na 5000 kilometrech čtverečních a realizace na 10% z těch návrhů v těchto studiích, tak tenhle ten závazek se vlastně propsal i do toho dotačního titulu, tudíž ten dotační titul má vlastně takové dvě části. Jedno je to zpracování té studie a druhé je potom vlastně realizace nějakých opatření z toho vyplývajících. Jo, ještě poslední věc, co řeknu, že vlastně je tam možné jakoby zpracovávat tři typy dokumentů, buď to je studie uceleného nějakého povodí čtvrtého řádu, nebo je to potom nějaká dílčí část toho povodí, nějaký logický celek, který se třeba vztahuje ke katastru dané obce. A poslední možností je tedy zpracování studie na nějakou konkrétní revitalizaci nebo renaturaci nějakého vodního toku. Co je tam velkým problémem, je to, že vlastně je to takový hodně rychlý dotační titul. Všechno, včetně té realizace, musí být hotovo vlastně do poloviny roku 2025. Z toho plyne, že ty realizace, které z té studie by případně vyplynuly, tak nemůžou ty, co byste zařadili potom do toho financování, tak vlastně nemůže se jednat o nějaké jako složitější záměry, typu právě třeba ty renaturace nebo něco, co prostě má složitější stavební řízení, protože tam by se to samozřejmě nestíhalo. Co se z toho stihnout dá, jsou určitě nějaká třeba protierozní opatření, výsadby, zatravnění, případně i nějaké třeba ty svejly a takovéhle věci v případě, že máte nějak dobře vyjednáno s vlastníky, anebo ta obec sama je vlastníkem.
čím se teda trošku dostávám k tomu, k těm oprávněným žadatelům. Tady v tom případě jsou to obce, jsou to i kraje a byly tam i povodí. V rámci toho si taky realizovali nějaké nebo i realizují nějaké svoje projekty. Co je trošku, já vidím jako problém tady toho nebo určitou nedomyšlenost, je, že samozřejmě dává samozřejmě smysl zpracovávat ty studie pro celé to povodí, protože je to nějaký logický celek, ale to se vám samozřejmě nepřekrývá s katastrem. A protože vy potom podle zákona o obcích můžete realizovat jenom na svém katastru, tak pro vás moc nedává smysl nechat to zpracovat na celé to povodí, když potom víte, že z těch návrhů budete moc realizovat jenom ten malý výsek. Takže tady já trošku vidím takovou jako nevýhodu a nelogičnost, možná nedomyšlenost tohohle toho dotačního titulu, protože to samozřejmě ty obce spíš motivuje k tomu řešit nějaké jenom drobné výseky a ne právě nějaký ten komplexnější pohled. A ještě ne, možná bych žádosti podalo víc obcí dohromady. Pardon, a není přípustné, aby jednu žádost podalo víc obcí dohromady, víc katastrů, což by mělo logiku, aby mohly realizovat společný projekt na jednom povodí? My jsme vlastně takhle měli jeden dobrovolný svazek obcí, který se víceméně jakoby krásně překrýval s povodím čtvrtého řádu, kde vlastně bylo jako rozhodnutí těch obcí, že chtěli do toho jít společně, ale prostě nešlo to. No. Kdyby do toho šli společně, tak by skutečně mohla vzniknout jakoby studie pro celé to povodí, takhle to bude zase trošku takové zase rozfragmentované po těch jednotlivých katastrech. Jinak ještě tedy vlastně neřekla jsem, že se to vyplácí zpětně, což pro nějaké malé obce může trošku být komplikace, ale zvládnout se to dá. Jak jsem tady už ještě trošku projdu tady ty pozitiva a nevýhody, ta žádost mi je pozitivní, je to pozitivní v tom, že je to jednoduché, poměrně rychle se to vyhodnocuje, protože i ten administrátor AOPK je poměrně ve spěchu, aby ty peníze vlastně, aby se ty studie realizovaly a byly vlastně naplňovány ty cíle a milníky. Pokud se ty obce jsou schopné nějak mezi sebou dohodnout, tak samozřejmě ty poznatky z té studie jakoby teoreticky potom může využít víc studií. Ještě je tam jeden takový problém, který tady nemám úplně uvedený, a to je to, že vlastně část těch prostředků AOPK vyhradila pro svoji vlastní činnost, pro takzvanou pasportizaci toků, a vy byste vlastně jako obec neměli žádat na ta území, kde už AOPK má naplánovanou tu pasportizaci toho toku. Což neznamená, že vy nemůžete žádat na tu plochu té krajiny, tohle to se týká vyloženě jenom těch toků. A znám i případ toho, že je vlastně možné se domluvit na tom, že AOPK vyjme ten tok z pasportizace, pokud jako ta obec má velkou motivaci k tomu tam zpracovat na to nějakou studii. Vzhledem k tomu, že je tam tahle ta rychlá potřeba realizace 10% těch návrhů ze studie, tak je dobré, aby ta obec měla nějaké pozemky, popřípadě, aby měla nějakou už dobrou domluvu předběžnou s vlastníky anebo se zemědělci, že podobná opatření strpí nebo podpoří. To je asi teda k tomu, jakým způsobem je teďka možné žádat na ty studie. Co se týká podpory realizace opatření, tak tam je ta nabídka, jak jsem už říkala, mnohem pestřejší. Máme tady jednak ty dotační tituly národní, jako je právě POPVK nebo PPK, Program péče o krajinu, a samozřejmě i ty evropské, což je tadyhleto NPO a Národní plán obnovy a potom samozřejmě operační program životní prostředí. Co se týká AOPK, těch dvou programů, tak v programu péče o krajinu máme takové čtyři podprogramy, z nichž nás asi bude zajímat jenom ten podprogram B pro zlepšování dochovaného přírodního a krajinného prostředí. To jsou zase neinvestiční projekty, které jsou prostě určené na právě ochranu zvláště chráněných druhů, památné či významné stromy, ale je to i třeba na invazní druhy, takže to lze prostě využít jakoby jako jeden z nástrojů toho, jak můžete pečovat o krajinu ve vašem katastru. Může hrát nějakou jakoby doplňkovou roli v péči o to vaše území. A co se týká toho programu obnovy přirozených funkcí krajiny, tak tam jsou vlastně takové tři podprogramy. Ten podprogram 166 a 167, to je to, o čem jsem teď už mluvila, to je ten Národní plán obnovy. A pak je tady program 165, což je adaptace vodních, nelesních a lesních ekosystémů na změnu klimatu.
Ten byl teď nově vypsán a bude otevřen do jara roku 2024. Alokace je předpokládána 80 milionů a tam právě je potom možnost vlastně realizovat nějaká ta drobnější opatření v krajině, která vám třeba už vyšla z nějakých studií nebo už je máte dlouhodobě naplánovány. Tam ta maximální výše té dotace je 250 tisíc, z toho vidíte, že to je spíš takový jako drobný zásah. Samozřejmě ty větší záměry to se z tohohle toho realizovat nedají, ale výhodou zase je to, že ta administrace je poměrně jednoduchá a tím pádem je to něco, co tu obec třeba administrativně příliš nezatíží. To je jedna z těch výhod programu, ta jednoduchá žádost a vstřícná administrace. Nevýhoda je samozřejmě to, že ty náklady se platí podle té tabulky obvyklých nákladů, což znamená, že jednak ta tabulka se sice průběžně aktualizuje, ale nedosahuje to úplně těch jako vývoje cen vlastně ovlivněné inflací. A druhá věc je taky to, že když vlastně to, že v době, kdy žádáte, tak na vás se vztahuje tabulka, která vlastně platí v době, kdy vy jste žádali, ale ta realizace, když je třeba po roce, tak už ty ceny zase se můžou pohybovat někde trošku jinde. Takže samozřejmě je tam určité riziko toho, že ta obec vlastně nějakou část těch peněz bude muset na to doplatit. A teď už se dostáváme do části operační program životní prostředí, tak já bych tady předala štafetu Janě. Tak děkuju a já už jenom hodně stručně k takovému asi nejběžněji používanému zdroji financí na realizaci opatření v krajině, a to je operační těch větších opatření v krajině a to je operační program životní prostředí. V současnosti nám běží třetí programové období. Jsou to finance z Evropského fondu pro regionální rozvoj a fond soudržnosti, to znamená evropské peníze. A celkem je alokováno na toto období 61 miliard korun. Ten program má 6 specifických cílů, nás potom to tam mám dál, budou zajímat jenom dva z nich, ostatní se týkají dalších složek životního prostředí, znečištění ovzduší, odpadů, zdrojů vod a tak dále. Administruje tady ten program buď to SFŽP, Státní fond životního prostředí, u těch velikých projektů a potom u menších projektů v režimu takzvaných zjednodušených metod vykazování, opět Agentura ochrany přírody a krajiny, jako ty programy, o kterých mluvila Tereza. Hezky se tady vypisují možní příjemci v těch dvou oblastech, které nás zajímají, tak vlastně můžou být příjemcem, jak dá se říct jednodušeně, prostě všichni. Můžou žádat fyzické osoby, právnické osoby, obce, kraje, spolky, církve, firmy. Takže tady žádná omezení nejsou. Tak, z těch specifických cílů, cíl 1.3, podpora přizpůsobení se změnám klimatu, prevence rizika katastrof a odolnosti vůči ním s přihlédnutím k ekosystémovým přístupům. Nás tady zajímá opatření, podpora přírodě blízkých opatření v krajině a sídlech a z toho tady ty tři aktivity. Jednak tvorba a obnova přírodě blízkých vodních prvků v krajině i v sídlech, nebo obnova a tvorba vegetačních prvků a struktur, včetně opatření proti vodní a větrné erozi. A pak tady máme teďko nově také opatření nebo aktivitu odstranění či eliminace negativních funkcí odvodňovacích zařízení. Takže se nám po dlouhé době do operáku dostala i práce s melioračními systémy a jejich nějaké využití nebo popřípadě i odstranění. Takže všechny ty technické prvky nebo to budování krajinných prvků v krajině, myslím, že se tady může dostat do předmětu podpory operačního programu životní prostředí. Je tam různá míra podpory, když to zjednoduším, tak u těch vodních prvků, mokřady, tůně, tak tam je 100% podpora, to znamená, že není potřeba kofinancování. U některých dalších typů opatření, třeba u managementu, je ta podpora 90%, v některých případech i nižší. Tak a dalším
Tím typem opatření je posilování a ochrana zachování přírody, biologické rozmanitosti a zelené infrastruktury ve městech i ve volné krajině a snižování forem znečištění. A tady nás zajímá to opatření podpora přírodních stanovišť druhu a péče o nejcennější části přírody a krajiny. A tady vlastně, i když je to primárně cílené na podporu biodiverzity, tak tém můžeme dosáhnout, jak už jsem říkala, v té předešlé prezentaci i realizací některých z těch krajinných prvků. Takže to je druhá cesta, jak získat peníze na realizaci. Tak, jak jsem říkala, tak tady ty prostředky administruje u velkých projektů nad 200 000 euro Státní fond životního prostředí, jestli hlavně asi obce mají zkušenosti s nějakou realizací z operáku, jak se pracovně říká, tak je to velký jako strašák. Ta administrace je hrozně složitá, velmi složité finanční vykazování, velké kontroly a ty projekty běží dlouho a vlastně obce se nám jich jako velmi často děsí. A v tomhle programovém období ale přišli s velmi jako zajímavou významnou novinkou a to jsou takzvané zjednodušené metody vykazování. A je to u projektu do 200 000 euro, to znamená v současné chvíli do nějakých 4 900 000 korun, a což už je významná částka docela, jde za to udělat pěkný projekt za necelých 5 milionů. A tady v tom případě na ten projekt dostane žadatel finance podle té tabulky nákladů obvyklých opatření. Takže ta žádost je poměrně jednoduchá, prostě se vykážou jednotky a podle tabulky se k ním přiřadí podle ceníku ceny. Takové peníze žadatel dostane a už potom vůbec nic nevykazuje. Na konci projektu se zrealizuje, se zkontroluje provedení toho díla, jestli je v souladu s nějakou dokumentací, která byla přílohou žádosti, jestli naplňuje ty kritéria, jak se k tomu žadatel zavázal. A je to vlastně cesta, po které jsme všichni hrozně dlouho volali, aby toho administrátora zajímalo to, co se v té krajině stalo, to, co se opravdu ve skutečnosti zrealizovalo, a ne jestli máte správný razítko na účtence a dobře vyplněný cestovní příkaz a jestli opravdu jel realizátor tam, kam měl jet. Takže tady zatím to vypadá, že opravdu ty projekty, jako my jsme tomu pořád nechtěli věřit, že to takhle opravdu bude moc fungovat, ale ty projekty běží, některé z nich už jsou i ukončené a opravdu prostě to jde, když je to dobře nastavený. Má to teda taky své nevýhody. Velkou nevýhodou je, že ty finance jsou proplacené zpětně, takže je tam potřeba celý projekt předfinancovat, což třeba jako úplně eliminuje neziskové organizace. Samozřejmě je to problém pro fyzické osoby a je to problém i pro menší obce. My jsme opakovaně připomínkovali tady ten způsob, jestli by to nešlo z nějakých jiných zdrojů, třeba formou nějakých půjček, nějakých průtočných peněz předfinancovat a po schválení to je žádosti ty finance prostě použít třeba znova pro nějaký jiný projekt, pro nějakého jiného žadatele, ale zatím je ministerstvo teda úplně jako neoblomné a nechce s tím nic měnit. Ještě v té, teďko v současnosti běží už druhá vlna výzev z té 1.3 i z té 1.6 a v té výzvě na podporu klimatu je docela pěkné čerpání, takže tam ani to může po nic nemotivuje, aby ty podmínky změnily, ale v té výzvě na podporu biodiverzity je to čerpání strašně malé. A když agentura AOPK zjišťovala nějakou zpětnou vazbu od možných příjemců, jaké jsou bariéry, proč nežádají, tak jedna z významných bariér byla samozřejmě i to, že ty biodiverzitní projekty jsou, většinou je dělají neziskové organizace a pro ně je velký problém prostě takhle velký projekt předfinancovat dopředu. Nebo i nepoměrně menší projekt.
No a pak je tam pořád také to riziko, že dojde k nějaké odchylce od žádosti nebo k nějakému nedorozumění, nepochopení a potom tam není žádné krácení těch peněz, ale prostě dotace se buď to proplatí v plné výši, nebo se neproplatí zpětně vůbec. Takže i obce mají strach tím, jak jsou vystrašený z toho velkého operáku, kde opravdu za dobu realizace se kupí jeden jako nějaký problém k řešení za druhým, tak tady mají strach, aby prostě nakonec se neřeklo, že jim nikdo žádný peníze nedá. Ale jinak je to obrovský posun a je to i, myslím si, že by to mohl být takový průlom prostě k nějakému podstatně příznivějšímu způsobu prostě realizací těch projektů a bez, nebo s omezeným vykazováním, nebo dokonce bez vykazování. No a potom už jenom krátce další finanční zdroje, které je možné na realizace využít, tak jsou to, jak už říkala Tereza, mohou to být peníze z různých nadačních fondů, nadací, některé tady máme vyjmenované. Kraje každoročně vyhlašují, většina krajů každoročně vyhlašují výzvy na realizaci opatření k adaptaci krajiny na klimatickou změnu a nebo i peníze na podporu biodiverzity. To samé některé velké magistráty obcí. No a zajímavým zdrojem peněz můžou být rozhodně velké firmy, které mívají v současné době už svoje vlastní programy na podporu projektů větších, menších. Jdou získat občas nějaká jako velká firma jako nějaký výhradní partner pro realizaci nějakého většího projektu a i prostě tam jde zajistit dlouhodobá spolupráce. Tak a to je za nás všechno. Děkujeme.